Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Všechny vás srdečně vítám při slavnosti přijetí křtu. Zde svěřujeme život člověka do Božích rukou. Člověk potřebuje cítit uvnitř nějakou podporu, radost, pokoj a Pán Bůh nám toto všechno dává a křtem tuto víru vyjadřujeme. Vy, kdo chcete být mokry, jste připraveni rodičům pomáhat, aby děti byly vychovávány v lásce, učili se milovat Boha a blížního. Ve jménu Ježíše Krista označím děti znamením kříže. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního Syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás z temnot do tvého podivuhodného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď také tyto děti z viny, která od počátku tíží lidské pokolení. Ať jsou chrámem tvé slávy a Duch Svatý, ať v nich bydlí na věky věků. Olej, kterým vás smažuje znamením síly, vaší silou ať je Kristus náš Pán a Spasitel, který žije a králuje na věky věků. Křížek na čelo. Nebeský Otče, ty nám tu otvíráš pramen nového života a přijímáš nás za své děti. Ty ve svém Synu Ježíši Kristu sjednocuješ všechny hříchů pokušení vodou a Duchem Svatým, aby byli tvými. Ty nám vléváš do našeho srdce svou lásku svatého Ducha a dáváš nám svou svobodu a svobodu. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásali evangelium svého Krista. Požehnaný si Bože na věky.